Ahoj, vítám vás po delší době u nového videa knižního banketu. Tentokrát vám nechci nic slibovat, například to, že budu pokračovat v natáčení pravidelně, nicméně i k tomu bych se ráda vrátila. Tentokrát bych se ráda zaměřila na to, co jsem četla na konci loňského roku, jak jsem doháněla svůj Goodreads Challenge tradičně na poslední chvíli a jak jsem rozjela ten letošní rok. Takže si dáme souhrn knížek a audioknížek a komiksů konce loňského roku a potom to, co jsem přečetla v lednu. OK, nastala klasická situace. Blížil se konec roku, byly poslední zhruba 2 týdny a mě těch knížek chybělo relativně docela dost. Takže jsem věděla, že abych to stihla a nemusela znovu snižovat svoji nastavenou laťku, budu muset začít jako na tom trochu pracovat. Takže mi bylo jasné, že budu muset, OK, jasně, přiznávám to, zkrátit vybírané tituly. V první řadě mě zaujala audiokniha Vzdělaná, která ale nevyšla jako audiokniha česky. Měla jsem ji ve slovenštině, načtenou Táňou Pauhofovou. A je ta slovenština nevadí. Rozhodně ne. Těch slovenských audioknih jste tady u mě už mohli pár vidět. Takže jsem se do ní pustila, tedy v té slovenštině. A jakože bylo to zajímavé a hlas Táni Pauhofové se k roli mladé dívky, která samu sebe hledá, hodně hodí, o tom žádná, ale upřímně nevím proč, nějak, jak byl takový boom kolem toho všeho, tak jsem od toho čekala, nevím jestli říct víc, ale prostě jasně, ta holka to měla strašně těžký, protože pocházela z rodiny, kde otec tak jako blbnul a připravoval se na apokalypsu, která nenastala, neposílal moc dětí do školy, do toho jí prostě týral bratra, ona se i přesto všechno dokázala dostat na univerzitu, což je jako úplně strašně, strašně moc hustý, o tom žádná, ale v tu chvíli mě ten příběh jakoby vnitřně neuspokojil, nevím jak to jinak popsat, prostě bylo to fajn, ale nebylo to dechberoucí, abych tomu dala 5 hvězdiček. Po Vzdělané jsem se narychlo pustila do knihy, teda audioknihy, kterou jsem měla rozposlouchanou už někdy z dřívějška, nějak jsem ji přerušila, vlastně ani nevím proč, protože ta kniha vlastně byla strašně fajn, a to je Volitiland od Marka Uwe Klinga. Je to tedy německý autor. Audioknihu načetli Martin Písařík a Lucie Štěpánková. Naprostou většinu té knihy čte Martin Písařík a Lucie Štěpánková do toho občas přidává takové vsuvky, zejména kulturní. A tato knížka je zajímavá vlastně sama o sobě svým prostředím, protože popisuje svět, jaký by teoreticky mohl být, když nás tady všechny ty internety převálcují a umělá inteligence za nás bude rozhodovat i o tom, co vlastně chceme, jaké zboží si chceme objednat, jakého partnera bychom měli mít, kdo se k nám hodí, je tam nějaký problém s sociálního ratingu. Prostě strašně moc takových jako drobných věcí, které dohromady tvoří zajímavou mozaiku toho světa, který jako fakt asi nechcete. Nicméně problém té samotné knihy je, že on vlastně první polovinu jenom tvoří ten svět a ten příběh se tam začíná projevovat velmi pozvolna. A potom na konci teda to všechno dostane rychlý spád, včetně toho, že vlastně je tam problém s prezidentskou volbou, kdy jeden z těch kandidátů je Android. A já jsem to poslouchala předtím, než vypukla ta vrcholná část naší prezidentské kampaně, jo? Takže v tomhle tom to bylo taková zajímavá jako věc, způsob, jakým o prezidentské volbě přemýšlet rozhodně, tohle to bylo fajn. Audiokniha je hrozně dobře udělaná, dala jsem jí 4 hvězdy, protože prostě je potřeba se prokousat tím postupným stavěním toho světa a potom ten příběh je to prostě funny, je to jako taková fajnová sonda do toho, jak by společnost mohla vypadat a možná si uvědomíte, že to vlastně takhle nechcete. Potom jsem si dala takovou předvánoční rychlovku, jestli to tak nazvat, ono vybrat si tuhle knížku před Vánocemi nebyl úplně jako nejlepší krok. A to je Mojenka od Olgy Stehlíkové. Je to dětská knížka, řekněme pro starší děti, kde je příběh holčiny, která má ráda přírodu a zažívá takové ty klasické dětské věci, problémy s ostatními dětmi, s rodiči a tak dále. Ale v tomhle případě je na pozadí hodně silná linka toho, že její maminka umírá na rakovinu. A proto říkám, jako před Vánocemi, nevím, asi nejúplně nejvhodnější volba, nicméně měla jsem motivaci koncem výpůjční lhuty v knihovně. Shodou okolností Mojenka
relativně nedávno vyšla i jako audiokniha, takže pokud se vám nechce úplně číst, můžete i poslouchat. Za sebe je to velké doporučení, protože prostě ten příběh tak, jak končí, je to silný, je to tak prostě napsaný, aby to bylo silný. S tím se jako celkem asi nedá nic dělat. Pokud se to dá říct o knize s takhle smutným vyzněním, tak bavila mě. No a po Vánocích jsem si dala takový sprintík právě těmi kratšími útvary. Takže mám tady Voodoo Linka Daniele Fisherové, což je zase pohádka, je to audiokniha v mém případě. Načetl Ivan Trojan, takže super příjemný přednes. Je to taková zajímavá směs pohádkových motivů a potom těch jako takových těch modernějších, včetně toho, že prostě současné děti, když se ztratí v lese, no tak samozřejmě, že někdo vytáhne mobil a hledá je s navigací, že jo. Ale máte tam i ty pohádkové bytosti. Takže je to fakt taková zvláštní směska, bavilo mě to, zase nebylo to nic extra, z čeho bych se jako sedla na zadek, ale minimálně v přednesu toho Ivana Trojana mi to dávalo perfektní smysl a prostě to pobavilo a pro děti si myslím, že to zase bude mít trošičku jiný smysl než pro mě jako starší a pokročilou, řekněme. A potom jsem se teda zkusila taky posunout v komiksech a to konkrétně v manze, takže má oblíbená série Spy Family, ta co je Endo, prostě další díl, mám už koupenou i pětku. A budu určitě v této sérii pokračovat, je to srdcovka, byť ty pozdější díly už se mi prostě nelíbí tak moc, jako se mi líbil ten první byl prostě pecka, ale pořád je to jako vysoký standard, mám Spy Family hodně ráda, takže za mě velké doporučení a určitě v některém příštích videí budu mluvit o pokračování. A druhou mangu, kterou jsem si dala hned v zápětí, byl první díl Dívky ze země venku. Je to strašně zajímavý příběh o holčičce, která je ve světě monster a nějakým způsobem se těší na to, že si ji tam tetička vyzvedne, jenomže tetička pořád nepřichází, místo toho se o ní stará monstrum, takové zvláštní, a je tam spousta prostě předsudků, takových jako tajemných, ale i pohádkových motivů a za mě to bylo hrozně zajímavý. I ta kresba je taková netypická, není to prostě klasická manga. Já jsem na ten příběh hodně zvědavá, taky už mám koupené další díly, takže se budu těšit, jak se příběh Dívky ze země venku vyvine. No a mám tam ještě jednu audioknižní jednohubku, doslova, a to je Gryf, který neuměl létat od Terezy Janišové. To vlastně prequel k Erilianu. Ta audiokniha má necelé 2 hodiny, takže fakt se to dá sfouknout za chviličku. A jedná se o příběh Liraze Periliana, který byl takový jako floutek a po svých studiích se teda rozhodl, že před svými věřiteli, řekněme, prchne. A vydal se na daleké cesty, kdy se mu prostě přihodilo to, že skejsnul někde na podivném ostrově, kde už to vypadalo, že bude muset nějakým způsobem zůstat, protože si vytvořil další nečekané závazky. Nicméně mu přímo do klína spadl Gryf. A to malý gryfík, kterého ani vlastní rodina nechtěla, protože byl až příliš odlišný. No a potom vlastně to dobrodružství je i o tom, jak se Liras a gryfík dohromady zžívali. Je to takový milý příběh, vlastně to jako nemá žádnou extra velkou zápletku, není to nic dramatického, ale prostě takový jako taková zajímavá sonda do toho, co bylo vlastně předtím, než začal příběh Erilianu. Takže pokud tuhle tu knižní sérii máte rádi, tak rozhodně po Gryfovi sáhněte, jinak vám to asi nic moc zajímavého nedá. Audioknihu načetl Vojta Hamerský, což je kluk, který má audioknihy rád. A v podstatě dělá to z čerého nadšení, nikoli z toho, že by to byl cvičený, trénovaný herec. Takže je spíš z toho přednesu znát ten zápal, než prostě ty umělecké kvality. Poslechnout se to dá, ale prostě pokud vám jde i o jakoby vysoký zážitek z hlasu, tak si vyberte něco jiného. Asi tak. A úplně poslední knihou, tedy vlastně mangou, v loňském roce byl pro mě Solanin. Tohle je hodně zajímavá věc, protože to prostě není typická taková ta jako rychlá manga, která vás hnedka vrhne do akce. Tohle je spíš takový jako pseudo Murakami v manze a pokud to nečekáte, tak vás ta kniha minimálně ze začátku hodně bavit nebude. Mám tady už k ní i druhý díl. A druhý díl je teda z knihovny, což svědčí o tom, že nemám úplně v úmyslu si tu sérii kupovat, respektive ona má jenom ty 2 díly. Takže mě to osobně až tak moc nezaujalo a právě tím, že jsem jako nevěděla, co od toho vlastně mám očekávat, tak jsem si říkala, a to teda dočtu nějak na sílu. Nicméně konec je tady udělaný jako velmi těžký cliffhanger. Z toho důvodu si prostě chci přečíst, jak to bude dál. Ale jak říkám, pokud čekáte instantní
akční dobrodružství, tak to Solanin rozhodně není. Je to příběh mladých lidí, kteří neví moc, co se životem, hledají sami sebe, přemýšlí, jestli teda znova rozjet kapelu, což byl jejich nějaký mládežnický sen. A do toho prostě pořád se tak plácají v tom svém osobním životě, jim lehce přes 20. Takže možná pokud jste v podobné situaci, tak vás Solanin přesvědčí o tom, že je to nejenom náš problém, že mladí Japonci řeší víceméně podobné věci. A tím jsem zakončila svůj rok 2022. Svoji Goodreads challenge jsem teda na poslední chvilku splnila úplně přesně. Novou jsem si nastavila plus minus stejnou. Takže letos to budu mít fakt těžký opět, předpokládám, protože jsem ten letošní rok nezačala úplně tak svížně, už teď jsem docela dost pozadu. A navíc jsem do toho nového roku vstupovala s relativně vysokým počtem knížek, které byly v nějakém stavu rozečteném. Za všechny zmíním například Bibli vagíny od Jennifer Gunter, což je teda naučná kniha, kterou jsem začala číst loni na jaře, protože jsem prostě věděla, že mě čeká jistý gynekologický zákrok, nějakým způsobem jsem se chtěla tím inspirovat, pročíst, nevím. Prostě potom jsem se k té knížce už nevrátila, nicméně mám ji pořád na nočním stolku a chtěla bych, byť teda teď asi přeskočím tu část o menopauze, tak bych ji chtěla dočíst. Zejména pokud teda jste třeba starší, zajímá vás konkrétně ta menopauza, tak vyšla od stejné autorky právě kniha, která se snaží vnést světlo právě na toto období ženského života. Také mám rozečtenou knihu Věže Asperfelu. Jo. Už strašně dlouho, takže to je pro mě takový velký rest toho roku. Samozřejmě Vydořád, druhý díl Kosti času, u kterém jsem si někdy v létě myslela, že ho prostě prolétnu hned navážu, ale dostala jsem se asi do období života, že mě prostě fantastika přestává uspokojovat a daleko víc si užiju knihy nefantastických žánrů, což je trošku zvláštní. Protože třeba další kniha Malý život od Hany Yanagihary je přesně tento případ, ale já ji čtu strašně pomalu, fakt jako pár stránek do měsíce. Je to takový zvláštní způsob, jakým se ty příběhy těch hlavních postav prolínají a takové snové. A potřebuju to očividně dávkovat. No a potom třeba mám rozečtenou knížku Mýty a naděje digitálního světa od Patrika Zandla, což je zase titul, který je o tom, jakým způsobem fungují kryptoměny, Web 3.0 a spousta dalších jako novodobých dalších těch technologií. Jsem na to zvědavá. Ale mezi tím jsem právě začala číst jinou knihu od stejného vydavatelství, to už je teda letošní, a to Geniální potraviny, takže musím se potom k Patriku Zandlovi zase vrátit. S tímto teda přecházím do nového roku a vlastně hnedka první dočtenou knihu v lednu jsem měla Strážkyni pramene od Emmy Iteranty. Už byl teda taky titul, který jsem samozřejmě měla rozečtený z toho loňského roku a prostě jsem se hecla, hned po novém jsem ho dočetla. Ta knížka pro mě má strašně jako pomalý start, takže dlouho mi trvalo, než jsem se do ní nějakým způsobem začetla a upřímně konec mě úplně neuspokojil, nicméně ta prostřední část, nebo ta předposlední, řekněme, ta byla hodně dobrá. Jedná se o příběh z jakési budoucnosti, kde prostě není moc vody. Voda je tam velmi vzácná a každý, kdo má vodu jenom sám pro sebe, nějakým způsobem pramen, ho musí nahlásit, odevzdat veřejnosti, úřadům a tak dále. Jenomže právě tady naše hlavní hrdinka je dcera čajového mistra a ti teda mají tajný pramen, nějakým způsobem ho schovávají, protože prostě potřebují čerstvou vodu na čajové obřady. Řeší se tam strašná spousta věcí právě kolem nedostatku vody. Ovšem, co mi na té knize bylo jako poměrně zvláštní a nebylo to podle mě žádným způsobem rozumným vysvětleno, je to, že v tom světě vlastně jako není pořádná voda. I ta troška, co tam je nějakým způsobem, tak není pitná, musí se upravovat bůh ví jakými složitými postupy. Pokud už teče, tak je prostě hnusná, nebo potom je teda na příděl, pomalu jak na nějaké lístky. No a v tom světě je v letním období přemíra hmyzu, takže ti lidi chodí prostě v takových jako kuklách, kápích. Hmyz, zejména teda komáři a podobně, se rodí právě ve vodě a takže z tohoto důvodu moc nechápu, jak se to jako stalo. No. Strážkyně pramene byla kniha, kterou mi doporučil někdo z mých přátel na začátku loňského roku, kdy jsem sama požádala o výzvu 12 knih na 12 měsíců, kterou teda jsem taky jako nedokončila, protože jsem jednak ani těch 12 typů nedostala, doházela jsem si to vlastními
jako nápady a rozečtenými knihami, ale nedostala jsem se k tomu, ještě mi tam pár titulů od přátel zbývá, ty určitě dočíst chci. Takže jsem aspoň takhle se zpožděním dokončila Strážkyni pramene. Bylo to zajímavý, ale prostě čekala jsem od toho víc, když už mi to někdo doporučil, no co si budem. Mám tady ale jednu věc, kterou chci fakt hodně doporučit, a to je Šepot z lesa od Kateřiny Surmanové. Já jsem si to koupila jako knihu papírovou, ale ono to potom vyšlo jako audiokniha, takže jsem prostě začala rovnou poslouchat audioknihu. Načetl ji Vasil Fridrich, takže už vzhledem k vypravěči očekávejte jako velmi dobrou kvalitu, vysokou. A v tomhletom případě jsme teda v českém prostředí, severovýchod Čech. Náš protagonista je novinář z Prahy, ale po rozvodu se teda vrací do rodné Výsky. Jenomže na tuhle tu rodnou Výsku má špatné vzpomínky, vzhledem k tomu, že se tam v dětství ztratil jeho kamarád. Nikdy ho nenašli. No a novinář Petr se rozhodne, že teda nějakým způsobem zapátrá, takže zkoumá všechno možné v Orlických horách a dostane se až k nějakési staré pověsti o strážci hor, kterému lidi odedávna nějakým způsobem přinášeli oběti. No a Petr zjišťuje, že těch ztracených dětí před jeho kamarádem bylo daleko víc a že se v určitým způsobem ten systém těch strahat jako opakuje historicky. Takže je na stopě tomu, co se stane, když se ztratí dcerka jeho kamarádky a on upadá v podezření, že za to může, protože se prostě kolem toho motal. Takže je v tom horor, je v tom jako mystika, vyšetřování, ten příběh je silný, je dobře napsaný a zároveň jako dost uvěřitelný právě díky tomu našemu českému prostředí. Pokud znáte Orlické hory, což já neznám, tak si to užijete možná ještě víc. Podání s Vasilem Fridrichem prostě tohle byla lahůdka. Fakt, že jsem si to užila, byť ta kniha má 19 hodin. Je to jako pořádnej kusanec, ale za mě fakt to stojí za to. Na vzápětí jsem si dala jinou audioknihu z českého prostředí, taky tak trochu thriller. A to Vytržení od Petra Michálka, které se pro změnu zase odehrává ve Zlíně. A Zlín už znám, takže tohle prostředí mi bylo trošku bližší. A opět tu máme v hlavní roli novináře. Ten příběh se odehrává na podzim loňského roku, kdy probíhala vrcholná část oslav. Město slavilo 750 let, to je reálná věc. A byly naplánované prostě velké gala akce, oslavy a tak dále. Se spoustou věcí se autor vlastně jako, nechci říct trefil, protože prostě to prostředí zná, je to bývalý ředitel městského divadla zlínského, ale pár věcí se mu teda v době psaní nepovedlo odhadnout. Ta kniha původně tištěná vyšla na jaře v rámci Velkého knižního čtvrtku, mezi tím se právě objevila i audiokniha. A třeba co nečekal, je samozřejmě to, že například vypukla válka na Ukrajině a ve Zlíně byl známý hotel Moskva a ten se během vlastně konce jara, začátku léta tak nějak, tak se přejmenoval na hotel Zlín, takže vlastně jedna taková jako nesrovnalost už po tom roce tam je vlastně to, že se hotel, o kterém tam mluví, jmenuje jinak, ale jinak jako hodně zajímavá věc a v tomhletom případě se taky nacházíme na hraně tajemná, ale to tajemno je spíš způsobeno, řekněme, psychedelickými látkami, protože hlavní hrdina pátrá po svém otci, který se zabýval právě věcmi mezi nebem a zemí a taky se ztratil. No, semele se tam toho hodně. A tím, že jsem tyhle ty dva příběhy, to znamená Šepot z lesa a Vytržení, poslouchala krátce po sobě, jako občas se mi ty dva příběhy pletly dohromady. Vytržení je celkově trošku jednodušší, je i jakoby malinko, nechci říct méně kvalitně zpracované, ale prostě tím, že ho nevydává Tembr, ale Ova Audio, čte ho Dušan Urban, není to jako až tak známý, skvělý herec a vypravěč, takže prostě u toho Šepotu z lesa je ta kvalita jako řádově vyšší, nicméně ani Vytržení mi nepřišlo jako úplně špatné, jenom je prostě v tuhle chvíli škoda, že jsem ty dvě knihy měla hned po sobě a mohla jsem porovnávat, takže svým způsobem jsou si trošku podobné, ale každá má nějaké svoje specifikum. Prostě i ten způsob toho řešení, vyřešení té záhady, u toho Vytržení to jako není až tolik o nadpřirozenu, jako spíš o intrikách a užití drog a různých jako reálně fungujících technik, spíš než o tom jako tajemnu hororového typu. A dnešní video zakončím fyzickou knížkou. Je to První narozená od Amy Harmonové.
Vydává Laser už někdy na podzim loňského roku. Já jsem knihu dostala k recenzi pro Fantazimák, takže recenze už je napsaná, vydaná, všechno. Tuhle knížku jsem dočetla někdy v polovině ledna, od té doby potom mám zase prostě měsíc mezeru, takže tak je to s mojí Goodreads Challenge na letošní rok, no. První narozená je příběh, který se odhrává ve světě, který je založený na vikingské mytologii. Hlavním bohem této oblasti je Psylocke, což je vlastně fiktivní Odinův syn, jakoby Lokiho bratra, nebo jak to nazvat. V tomhletom světě Psylocke žijí klany. Ty klany jsou jako hodně takové, jako, jak to říct, uspořádané. No pokud jste viděli seriál Vikingové, tak budete jako doma. Prostě příslušnost ke klanu je řešená jak barvou, kterou ten klan primárně používá, tak i právě jmény, takže všichni ti významní členové toho rodu se prostě jmenují od stejného písmena a tak dále. No a v tomhletom světě jsou chlapec a dívka s tím, že prostě dívka chce být štítonožka, ale chlapec se chce stát vlastně jako strážcem toho jejich hlavního boha, takže jakoby mnichem, což nejdřív teda otec nenese úplně libě, ale tak jako co mu zbývá. No nicméně, teda když už jsou potom děti dospělé a syn je na Psylocke, za ním přijde jeho sestra, která krátce předtím porodila, umírá a svěřuje syna do rukou svému bratrovi s tím, že otcem je teda nastávající král, ale že o něm neví, že je prostě vykopl a ona celou zemi proklela krvavými runami, že se v zemi nenarodí žádná dívka. Jenomže potom král s královnou nějakým záhadným způsobem jako k děvčátku malému přijdou. No a zrovna ten její syn, který teda zároveň jak vyrůstá, tak je jako hodně takový silný, chytrý, bystrý, rychle vyspělý, tak se o tu malou holčičku začíná starat, dělá jí ochránce. A vlastně my sledujeme celý ten příběh toho vyrůstání těchto dvou dětí. Zároveň se kolem nich samozřejmě děje velká spousta intrik, protože v tom světě se opravdu nerodí žádná děvčátka. A ono přece jenom po 15-20 letech už jako se těch žen nedostává, včetně toho, že tam prostě se různě přivážejí otrokyně z východních a jižních zemí a že se mezi sebou prostě ženy kradou a přeprodávají a některé ženy se dokonce dostanou i do toho původně mužského kláštera prostě proto, aby tam nějakým způsobem byly pod ochranou mnichů, dostalo se jim náležitého vzdělání, takže je v tom spousta intrik. Ale je v tom taky příběh té lásky, která se vlastně vyvíjí od té dětské přes takovou určitou oddanost až po teda to, že samozřejmě chlapec s dívkou jsou si nějakým způsobem souzeni, což asi není až tak velký spoiler, protože prostě to vám musí být jasné úplně od začátku. Já jsem tady té knize dala nějakých tak zhruba 3,5 až 4 hvězdy s tím, že prostě ona strašně dlouho buduje všechno, je hrozně jako ukecaná a ten příběh není dostatečně dechberoucí. Až ten samotný závěr, ten to jako strhl, ale prostě ta dlouhá cesta k němu byla možná až příliš trnitá na to, abych si tu knihu užila. Pokud máte rádi vikingské prostředí, tak po ní rozhodně sáhněte, protože prostě má něco do sebe, má tam určité nové prvky, které by vás mohly bavit, zároveň i spoustu toho starého známého, právě jako jsou ty klany a volba krále a vůbec není tam jako strašná krvavá řežba, ta je až potom na konci, v průběhu moc ne. Nevím, co k tomu jako dodat, prostě pokud tento druh fantastiky není něco, co by vás lákalo, tak jako zas o tak moc nepřijdete, pokud se knize vyhnete. Co je trošku možná zvláštní, paradoxní, nevím, jestli jste si toho všimli. Naše česká obálka je unikátní a máme tady i právě českou fotku s českou modelkou. Ta fotka je krásná, o tom žádná, co je trošku problém, že to neodkazuje vůbec k ničemu té knize, protože žádná z ženských postav nemá rudé vlasy a už vůbec ne žádná z klanu vlka. Takže tak. Tohle video je trošku delší, ono by asi mělo být vzhledem k tomu, jak málo jsem poslední dobou vydávala. Teď je už konec února, takže se pokusím nějaké příští video sestavit zase z pár kousků, které se mi třeba urodily za únor, to už tak dlouhé nebude. Uvidíme. Každopádně děkuji, že jste tady se mnou. Mějte se krásně a u třeba možná některého příštího videa se uvidíme zase příště. Ahoj.